Dneska tady máme u rozhovoru po zápase Michala Anečka. Jak hodnotíš dnešní zápas? Myslím si, že pro nás ten zápas skončil úspěchem, protože dostali jsme dle mýho pouze 13 gólů a dostávali jsme se i do šancí, docela dost šancí, až jako nečekaně. A to, že Boleslav nás prostě bude přehrávat, že budou rychlejší, to se dalo čekat, ale myslím si, že jsme odvedli fakt pěkný výkon a jsem hrdý na svůj tým. Moc děkujeme a hodně štěstí do dalších zápasů. Máme tu u rozhovoru hráče Mladé Boleslavy Milana Tokoše. Jak hodnotíte dnešní zápas? Hodnotím ho pozitivně. Vyhráli jsme, co jsme chtěli. Šli jsme do toho s tím, že potřebujeme postoupit. To se nám podařilo. Trošku nám to stížilo tady podmínky, ale jsem rád, že jsme to zvládli a s čím jsme tady přijeli, to zvládli a jdeme dál a potřebujeme postoupit co nejdál a doufám, že se nám podaří až do finále. A děkujeme fanouškům, byla to aspoň super atmosféra tady v Jaroměři. Moc gratulujeme a držíme palečky. Máme tu trenéra z Mladé Boleslavy a chtěla bych se optat, jak hodnotíte dnešní zápas? Myslím, že jsme to měli celý od začátku pod kontrolou. Měli jsme k soupeři respekt, tady jsme k tomu přistoupili dobře. A myslím si, že jsme zasloužně vyhráli. Moc gratulujeme a hodně štěstí. Máme tu o rozhovoru kapitána týmu Jaroměř, Michala Nožičku. Jak hodnotíš dnešní zápas? Tak dnešní zápas si myslím, že byl z našeho pohledu dost dobrý, až na tu první třetinu. A na to, že jsme hráli s tak nabitým týmem, tak si myslím, že jsme zase tak jako nedostali tolik gólů, na rozdíl od nějakých extraligových týmů. Máme tu o rozhovoru trenéra týmu Tomáše Křovinu. Jak hodnotíte dnešní zápas? Dnešní zápas, kluci do toho dali hodně, líbilo se mně, že odbojovali, co šlo, ale opravdu soupeř byl hodně nad naše síly, ale nevypustili jsme to, myslím si, že jsme do toho dali hodně. Děkuju soupeři, pořadatelům a všem, díky. Děkujeme, držíme palce do dalších zápasů.